U nás za bagákem normálně říbe. Ten se na kole. Na houba. Vert je ještě na houba. Oni mají ty lesklý klobouky. On to svítí, jak jsou namoklí. To vidíš na 100 metrů. Nejde, tak nám jedeš. Pokusím. Je neděle, chystáme se na další etapu. Dneska neprší zatím. Je 9 stupňů nad nulou. Táto, ty desky ti teda dám kam. A jedeme do Všerup, Na koho se čeká? to je asi 20 km na oběd. Co si o mě myslíš jako? Strašnej bedlí je tady. Jste tam? Tohle si neprodává. Dej to ještě! Čekáme, že nejdou. Ona sbírá ty odpadky. Já chci teda vidět notářský zápis, protože tohle se asi nezdá. Já jsem chtěla sundat to spodní triko a nevím, jestli je to teď vhodný. Myslím, že se to ještě dál, ale já to tam za kvádry. A když máte to výpadku, proč? Barán. A co ty jsi tam toho dělal? Já tomu nerozumím. Neukeceli tě. Ani nevím. To máš malé bezvýznamné půzko. No ne, je to... Co se nám to děje v chace Borisku? Já jsem spal, já zase jsem od všechno přišel. No já jsem taky spala, taky zírám. Ne, tohle bylo až ráno. Ale jako, počkej, ale pozor, pozor na ale žádný dolování uhlí, ale vytahovali jsme starý kole na tom uhelným revíru. On že jde sem. Na zamezí kole, když jsme táčeli. Jsme ve Všerubech, kde máme zajištěný oběd.
já strašný budem to udělat. Ještě s tím krvem musím udělat. Varianty já jsem si ještě nedal podívat do květa, tak máš to. Všichni ty kafe jsou Ona psala, že v Londýně bylo... Milane, máte tam nějakou rohošku? Tak možná, že tam máte podvaší, hele. ale bude to normálně na zemi, to hlavně. Levý horní roh. Jestli u našich Dneska se koordinačně nesladějí. vám zvede či rohoře. Pokračujeme dál. Vystřihněte mě z toho videa. Odmítám vejš. To je tak jediný, co můžeš dělat. Odmítám. Snímíme cedulky, kde byly zaniklé Je to hezké. vesnice. Toto je jedna z nich. Já. Ty děláš na mě takový oči bulíč. A už něco vidět trošku nějaký panoramata. Kdyby nebylo tak zataženo, tak bylo vidět ještě víc. Ale já jsem si taky koupila. Jsme v Brůdku, toto je údajně nejstarší svatováclavský kostel v Čechách. Byl postaven na paměť bitvy u Brůdku v roce 1040. Jsme nad Panoramata, veď. Filipovou horou a tam dále už je Šumava. Jsi tam. Že si prvou ti dám prdel, co jí na to mám říct. No to si neumím představit vůbec. No, tak Ale řekni mě, jako levák, to mačkáš to levák, mačkáš takhle nějak, nebo jak to No děláš? nemačkal, hledám to pravou, ale prostě si to tolovou přidržuju. Moje pravá není prostě ta primera. To nedává. Ta hlavní. Primeros. Hlavní je cestou. Domina. To není žádný vinařství. A odrůda je to nějaké? Odrůda to nějaká je, zapomněl jsem, co to je, říkal mi. Jsi si udělal dejtní omyl. Co zbylo, viď? Dneska druhý. Já jako Kde jsi byl? vín moc nerozumím. V nemocnici. Ne, že tady byli tady v pizzerce.